Vítám vás u druhého videa a bude to tutoriál, jak udělat vlastní konfig. A pokud byste chtěli ten můj konfig, co budu dělat i s tím crosshairem, co udělám, tak ho dám do popisku videa na stažení a pustíme se do toho, ne? Tak, sorry, jsem musel upravit trošku to slyšení toho, takže crosshair si dáme alfa 255. Potom vlastně, jak bude ten crosshair, tak tady to skopírujete si to. A půjdete tam do komandu. A tady tady máte takhle to, takže to napíšete. Jo, dobře. Normálně to tam dáte kopírovat, to jdu už se to potom skopíroval. Jo, dobrý. Máme to tam, takže teď si tady můžete nastavit jakýkoliv příklad, takže já používám takhle. Model cover. Dáte plus. Jo, tady. A mám to na stavce. Můžete si to nastavit jakkoliv vy chcete, ale já to mám prostě na to. A ještě mám O, C, Y. Taky na stovku. A tam šou. Jedno. No, tak co bychom tam mohli ještě dát, no? No, to by mohlo být všechno pro tamhle. Ne, ještě jeden. A to by byl model offset x na jedničku. Nevím, jestli to bude ten správný view model, ale já nevím. Já si to nepamatuju, že to jsem přes... Jo, dobře, má to dobře. A pojmenujeme to auto exec 2. A dáme to stáhnout. No dobře, stáhlo se nám to. Takže... A za chvíli půjdu do CSGO a uvidíme se tam. Jo, a ještě než půjdete do CSGO, tak ten config musíte dát do složky. Takže půjdete do stažených souborů. Máte tady config. Půjdete tam, kam jste si nainstalovali CSGO. No, tak to můžete udělat jednoduše, jo, takže tady to taky vlastně soubory. Tak pochází. Já jsem tam. Takže já to nainstaluji jako. Ne, tak to bude dobrý. Tady. Ne. Jo, takže to jo, CSGO a tady máme CSGO. Takže tady máte, takže tam vložíte tady to. No a je to a se vyjde. A uslyšíme se. Uslyšíte mě u CSGO? Tak CSGO se zapíná. Tak počkáme, jestli se načte, jestli to bude dlouho nebo ne. Tak
takhle konfig, tak mezera, auto, a my jsme si já jsem si úplně to extra, takže nenajdu, ale když nevím, nebo tak, prostě se pojmenujete, tak to najdete a tak a vezme, a na to vidíte, tady máte FPS, tak se uvidíme ve hře, a to funguje. Jsme akorát ten crosshair, nejde se hlavně, tak, na mě na stránce je jiný dořešení, takže to změnil i ty flash, takže když se budete chtít takhle konzumovat crosshair, jo, klikneme na dvojku, a ten máme, takže i ta 5 a dáme na chvílku, jo, no, tady se nehraje nejvíc, takže pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte like, koment, pokud byste chtěli, to budete odebírat.